Tak dneska jsme se nakonec utrli se Standou z práce. Trochu dřív. A skončili jsme na řípu. Otázka ovšem je, jak to tady bude chodit. Tohle je potřeba přesně zdokumentovat. Standa, vole, zalývá. Viď? Vágl po Aaronovi do rugety a on odstranil ten bederák, ne, aby to bylo lepší. Vágl. Mu teda pěkně děkuju, pěkně na hovno. Lepší nemám vágl, ale takovýhle velký vybavení. Takže pak to celý nesu na rameno. Já zase mám 17% baterky, vole. Tohle problém bych chtěl mít. Viď? Tak jde Orlo sup. Ježišmarja. Je, tady je krásně. A jde to na komoru. Oh je. Yeah. Tak to je krásný. Ale málo. I když? Asi dobrý. A proces oblékání ponorky zahájen. Ty vole, to má takový makaný zipečky. Ponorka poprvé na řípu. Standa vyhnívá. Ponorka se potápí.
Juhu! Ten pultík, ale... Thank you.
Juhu. Tak sír. Sír. Sír, šernou. Máte to tam. Tak po tomhle interval sluníčka asi přijdu. Musím se odpočinout. A pak zase bude nějaký mrak další dobu. Tak uvidíme. Já jsem dřív už skočil ze zdi a teď už si zdi neskáču. Ale to jako mě bolí koleno neuvěřitelně, ale prostě by člověk nesměl pak nic už. V pohodě. Já když tak si řeknu děkuju. To nepostupuje tak rychle, no. Nejedou, no. Nejedou. A já to zkusit, uvidíme. Thank you.
Juhu, krásný přistáníčku. Yes, tak tohle by šlo. Tohle by šlo. Start do intervalu, ty.
dobře posral, tyjo. Řípeček. Dědeček, řípeček. Ježišmarja.